Miriam od časného rána poklízela v jizbě. Vyprášila na dvorku rohože, přinesla vodu ze studny, umyla nádobí a pak vyšla před ní. Poklekla na zem a zpívala pro Elohima a pro rytmu svých rukou, jimiž mlela pšeničné zrno žernovem tlučeným kocousem. Dívala se na zamoučené prsty a vzpomněla si na otcovo vyprávění o vzdáleném Hermonu, pokrytém celý rok sněhem. A třeba, že dosud znala sníh jen z vyprávění, představovala si, že musí být velmi krásný a velmi bílý, neboť je darem věčné. A v jednom z žalmů, který jeho jakým zvláště miloval, sloužil jako příměr neposkrněné bělosti. Tu se usmála, protože si vzpomněla na otcova slova. Zvykl si říkat, moje dcera Miriam je sice snědá, opálilo ji totiž slunce, ale přesto je bělejší než sníh. Viděla tedy v sobě, jak ten, který jest, k ní jde ze vzdáleně blízkého prostoru neomezeného žádnou hranicí. A vymyká se veškerému popisu. A tak přicháze je k ní, vlastně nepřichází. Neboť byl mimo všechen čas, před jejíma očima se stává. Vlastně se nestával, protože ten, který jest, se nemůže stávat. Pouze aby malé Miriam usnadnil pochopení toho, co se děje, připodobňoval a přizpůsoboval své působení nikoli snad určitým pozemským pojmem, ale spíš podobě lidské řeči. A tak to stál v její nitru. A současně dostával tvar před jejíma očima, co by posel v bílé lněné tunice, přepásané hedvábným pásem, protkávaným zlatými nitkami a zdobeným safíry. Miriam hleděla na posla, jehož trochu těžkopádné pohyby, tak charakteristické pro anděly oděné v lidské tělo, svědčily o obtížích, jakému působil pohyb po zemi. Pozorně a pokorně naslouchala jeho pozdravu, neboť muž otevřel ústa a začal mluvit řeči člověka. A vysvětlovala lidským jazykem všechno to, co v sobě slyšela, vyřčené bezeslovnou mluvou a způsobem spletitě prostým. Posel ji pozdravil jménem milosti, kterou je naplněna, a ve jménu Elohima, který požehnal mezi všemi ženami. Miriam, usebraná a napjatá, s bázní uvažovala o každém slově zvlášť. Spojila je ve větu, která sice krásně vyznívala, pro Miriam však byla nepochopitelná, protože nevěděla, proč by ona, malá bezvýznamná dívka, dcera unavených dělníků, snoubenka tesaře Josefa, měla být naplněna milostí Elohima a požehnaná mezi ženami. Rozumím, že vám opovědět o mojím... Takže hlavně třeba konstatovat, že Roman Brandstetter byl úplně jiným jako člověk, než bychom mohli posuzovat z jeho díla. Já bardzo často s ním rozmávám. Já jsem s ním velmi často vedl naprosto fascinující debaty, které mě naplňovaly úžasem. Pak jsem říkal, pane Romane, proč to nenapíšete ve svých knihách? On se vždycky zamyslel a říkal, nesmím, nemůžu to napsat, to by mě zabili. I on napísal takovou
pěknou. Pračte tedy byl mistrem takových krátkých prozaických forem. Jednou takovou kratěnkou povídku napsal s názvem O umění číst čtení. A v té povídce říká, musíš umět číst nejenom to, co autor napsal, ale to, i to, co skryl pod tím písmeny. A teprve, když jsi schopen pojmout tak si jedno a druhý, to, co je na papíře, to, co je skryté, tak pak teprve můžeš mluvit o celkové hodnotě toho díla. Chtěl bych opovědět trošku o tom románě Brandstetterze Ukrytým. Tak já bych chtěl mluvit spíš o tom skrytém Brandstetterovi. Já jsem se s ním seznámil s tím, že vlastně na univerzitě jsem napsal diplomovou práci o jeho románu Ježíš z Nazaretu. I kdy později začalem pracovat v dominikánském písmě, tehdy jsem pracoval v dominikánském nakladatelství v Drodze a jeho šéfredaktor vlastně Brandstetterovi sdělil, že byla napsána první diplomová práce o jeho tvorbě. Byla první, protože Brandstetter nebyl tehdy spisovatelem, který by se oddal označit jako módní. Naopak byl spíše na okraji, byl do jisté míry byl literární vědce a ten akademický svět spíš pohrdal autory, kteří se jasně deklarovali jakožto katoličtí spisovatelé, byli to spisovatelé druhé kategorie. I pevného dňa odběrám telefon od Romana Brandstetterze. Jednou jsem měl telefonát a ukázal se, že to Roman Brandstetter, a říká mi tedy, že jestli můžete za mnou přijet, tak samozřejmě, že jsem okamžitě vystartoval. Wchodzę do niego do pokoju, do tego gabinetu. No a první, co mi řekl, bylo, že ta moje diplomová práce je naprosto geniální, že je to dokonalé dílo, což já jsem samozřejmě přijímal s obrovským nadšením. Byl jsem věc na fouku, jsem se skoro do velikosti Romana Brandstettera, Zrobiłem się niemalże tak duży jak Roman Brandstetter. No niestety po paru tygodniach, miesiącach okazało się. Nicméně za několik měsíců jsem zjistil, že vlastně všechno, co o něm kdo by napsal, tak on označoval za geniální, protože strašně prožíval to, že není tolik, jeho dílo není tolik vyzdvihováno, jak si zaslouží. A je to ale zajímavé pro nevěřícího člověka, protože se seznámí s Ježíšovou postavou trochu jinak, než možná trochu pro nevěřícího nestravitelným evangeliem. A přesto nic z toho, co je v tom evangeliu, není v této knize ubráno. Je to ale napsáno velmi strhující, dramatickou formou. Ta kniha je napínavá. Když se zamýšlíme nad tou skutečností, že máme před sebou čtyřsvazkový dvoudílný román, životopis Ježíšův, pak bych chtěl říci, že je to téma, pokud pomineme tedy texty Nového zákona, evangelia, které vlastně je součástí života naší kultury, protože jaksi první životopis Kristův najdeme v pasionálu abatyše Punhuty. Rovněž tak můžeme říci, že po objevení se životopisu románu, který napsal Ernest Renan, se objevují další publikace, které jsou do jisté míry polemikou. Jednou z prvních je životopis francouzského dominikána Didona, spoluzakladatele moderních olympijských her. A pokud slyšíte olympijskou hymnu, tak je to hymna Lycea, jehož byl ředitelem, ale také je to hymna sportovních tkání na francouzských školách, neboť byl to on, kdo zavedl tělesnou výchovu nejprve do církevních škol a pak ho požádal stát, aby ji zavedl do ostatních škol. A francouzský vzor působil tedy, že tělesná výchova se dostala i do rozvoru škol v naší monarchii. Životopis, který napsal Roman Brandstetter, má trochu jinou podobu.
a do jisté míry, když bychom srovnávali všechny romány o Ježíšovi, pak bychom zjistili, že je to vždy také i výpověď o autorovi, o jeho životní zkušenosti, o jeho setkání s Ježíšem. A to setkání mohou být různá. Zcela jistě bychom našli řadu autorů, kde můžeme cítit i odmítnutí, rozpaky. Měl jsem možnost Romana Brandstättera poznat v letech 72 až 75. A dokonce také přítomný pan Segročík vzpomíná onen pláč, který byl napsán v roce 1960 právě při pobytu Romana Brandstättera v Jáchymově a v Karlových Varech, kam jezdíval jako lázeňský pacient. Myslím, že tato setkání jsou nesmírně, bych řekl, symbolická. Když jsem v 72. jej poznal v kapli svaté Barbory, kam přišel na bohoslužbu, v té zachovalé jáchymovské lázeňské čtvrti, protože jinak město, starobylé město Sláva, druhého města po Praze, byla sovětským drancováním zcela zničena. A tam jsem měl možnost poznat opravdu hlubokého člověka, s kterým jsme hovořili o otázkách, které se netýkaly bezprostředně Ježíšova života, ale které se týkaly víry. Dozvěděl jsem se také o jeho přátelích, které jste i vy zmínil, o otci Janovi Gurovi, o otci Martinovi. Ale to, co bylo pro mě důležité, byl jeho způsob prožívání bohoslužby, prožívání Eucharistie. Po druhé, byl v Jáchymově i svojí manželkou, se svojí manželkou. Byly to některé večery s večeří na jáchymovské faře, která se asi nevyrovnala té lázeňské restauraci. A byl to pro mě určitý moment setkání. A když mám hovořit o jeho poznání Ježíše, poznání Ježíše syna Izraele, a pak snad jenom ještě existuje jeden životopis, který je srovnatelný, a to je Brick Bergerův, kde před mnou napsal slavný filozof Jacques Maritain. Bezesporu nemá zcela pravdu Bultmann, když říká, že nelze Ježíšův životopis napsat. On nelze vlastně napsat žádný životopis druhé osoby. Ono není do jisté míry ani možné napsat autobiografii, protože vždy ještě zůstanou věci nevyslovené, zůstanou také určitá tajemství. A tak je tomu především s postavou toho, bez kterého není možné si představit naši současnou civilizaci a kulturu, ale který není nikdy nikomu lhostejný. Ale chtěl bych vyjádřit dík všem autorovi, jeho životnímu osudu, ale také i těm, kterým vděčíme za to, že na ten vánoční stůl můžeme dostat knihu o tom, jehož narozeniny slavíme. Venu šalom alechem, venu šalom alechem, venu šalom alechem, venu šalom, šalom, šalom alechem. Heavenu shalom aleichem, heavenu shalom aleichem, heavenu shalom aleichem, heavenu shalom, shalom, shalom aleichem.